taky. Pořádně, okay. Ještě trošku, ještě přidáte. O trošku díl jenom. Jo. Ještě, dobrý. Ok, fajn. Jako chlapi, já to řeknu takhle, já se ničemu nevyhýbám, vím, že jsem udělal píčovinu. My vám nic neříkáme. Moment, vy mě nesoudíte, já jsem se choval ke kolegům slušně. My jsme se viděli minule, druhý. Tak po dobu talonu, furt, dobrý. Ok, fajn. No jako víte co, když furt jako celý den jako pocumáváte, jako nejsem no. 50. A když hráš, ok. To je stejný.